končí 3. minuta první třetiny. Bezbrankový stav. Jiří Lála v detailu. A tam nejblíže ke kameře Jiří Králík. Hlediště se pomalu zaplňuje. Olčík. Znovu na středním pásmu. Stalder. Hořava. Lafontaine. Hořava. Pašek velmi dobře na Staldra. Ale už Lafontaine. Olčík. Jensen neprosadil. Hořava. Lukáč. Frejty, Verkota. Dobře to dopadlo. To už byl Kotouč ve středním pásmu. Offside. 5. minuta první třetiny. Bezbrankový stav. Tady je Lou Vero, americký coach, který vede svůj tým od června 82. roku. No, popravdě řečeno, zatím více než vyrovnané utkání a byli to spíše Američané, kteří byli častěji hostem před naším brankářem. Přišel Thompson v dresu Spojených států na led, proti němu na vhazování Rusnák. Lukáč Lipa. Dostane se Rusnák ke Kotouči. Svoboda. Dobře vystřelil. Verkota. Milen to byl, který jen vyhodil zakázané uvolnění. Končí 5. minuta první třetiny. Československo, Spojené státy z hale Zetra 0-0. Nejblíže ke kameře asistent trenéra Spojených států Doug Wook. Benák. Čelias, Hirsch, Čelias, Scott Fusco, stále on. No, oddychli jsme si, protože Hirsch tam najížděl na přihrávku, kterou mu adresoval Fusco. Dobře to dopadlo v začínající 6. minutě první třetiny. Ještě splním zpravodajskou povinnost. Dnešní výsledky z dosavadních zápasů olympijského turnaje: Sovětský svaz Itálie 5-1, Kanada Rakousko 8-1, Finsko Norsko 16-2 a Německá spolková republika Polsko 8-5. V tuto chvíli se hraje poslední utkání Švédsko Jugoslávie. Stav je 4-0 pro Švédsko. Verkotova střela, pozorný Šindel.
víte, Jaromír Šindel chytal v úvodním zápasu s Norskem, z 25 střel dostal 4 góly, úspěšnost 86%. Dvořava. Kýhost už ne. Hraje se dál. Černík. Zasažen do obličeje holí soupeře, 2 minuty. Crosscheck, postiženým bude John Harrington. Alespoň na toho ukazoval rozhodčí Doug Olson. Tak ne, je to obránce Brock. Ano, máme potvrzeno. Obránce Robert Brock, prvním vyloučeným hráčem v utkání v 6. minutě úvodní třetiny. Tak jak dopadne naše první přesilovka? Zatím se musíme bránit. Dvojice Griffith a Samson úřaduje v našem obraném pásmu. Svoboda. Rusnák. Svoboda. Uvíra. Samson. Čelios se tam trochu více čílili uhrazení. A rozhodčí nevylučuje. Tady je postižený obránce Brock, který bude ještě minutu a 11 sekund sedět na trestné lavici. Offside. 7. minuta první třetiny, Československo, Spojené státy 0-0. Mark Kampl. Laval, účastník té skupiny světového šampionátu pro rok 83 v Tokiu. Hrdina. Benák. Richter. Chalupa. Richter. Chalupa. Dobrá střela. Ještě jednou Chalupa. Mark Fusko, ale stále mi, Hrdina, Richter, není to gól. Beren zachránil. Ještě 20 sekund budeme hrát přesilovou hru. A už z naší početní převahy nic nebude. V tuto chvíli náš soupeř v plném počtu končí v 8. minutě první třetiny za stavu 0-0 Kýhos. Jensen, Holčík a Šindel. Máme v americkém týmu 2 dvojice hráčů stejného jména, zatímco Mark a Scott Fusko jsou bratři, pak u obránce Jensena a útočníka Jensena jde jenom o shodu jmén. Začala 9. minuta první třetiny, 0-0. Hledišti v tuto chvíli asi 5 000 diváků, kapacita haly je 8,5.
A bude se vylučovat nedovolené bránění, ukazuje rozhodčí Olson. A bude to náš střední útočník Vladimír Kýhos. Nováček na nejvyšším světovém hokejovém fóru, dlouhá léta hráč B týmu, konstruktivní střední útočník, který byl povolán na místo Svozila na základě výborných výsledků v utkáních B reprezentačních celků v Leningradě i skutečnosti, že je vedoucím útočníkem v kanadském bodování v naší lize. Tak tedy začínající 9. minutě naše oslabení, ale Korbela. Svoboda. Uvíra. A tím čtvrtým naším bránícím hráčem je Calder. Američané mají na ledě první pětku, kterou vede Lafontaine. Křídelníky Olčikem a Jensenem, v obraně dvojice Chelios Hirsch. Dobře, Svoboda. Chelios. Výborně Uvíra. Olčik. Chelios, ale Calder. Po něm Korbela. Minuta z našeho oslabení uplynula. Calder. Hirsch. Offside. 9 minut 20 sekund odehráno z první třetiny, stav 0-0, ještě 50 sekund bude náš střední útočník Kýhos na trestné lavici. Kýhos je správně jméno našeho útočníka. Kýhos býval naším vynikajícím sprintérem, členem té zlaté štafety a jeho bratr hrával dlouhá léta výborně kopanou. Východočeský kraj mohl být na tyto bratry pyšný. Tvrdá střela, kterou vyslal Mark Fusko. Jukstead bojuje za naší brankou. Rusnák. Chalupa. Ještě jednou náš nejzkušenější obránce. Už je hra přerušena a pozor na zbytečnou šarvátku. Darius Rusnák okamžitě opouští, dalo by se říci, ring. Snaží se vyhnout sebe menší šarvátce, která by vedla samozřejmě k vyloučení jak z jedné, tak z druhé strany a zbytečnému plýtvání silami. Začala 11. minuta první třetiny za bezbrankového stavu, kde budeme ještě 7 sekund bránit přesilovce našeho soupeře. A bráníme sa húževnato, pretože náš súper sa pustil s veľkou vervou od úvodného buly do dnešného stretnutia, pretože Američanom prakticky ide v dnešnom zápase o všetko. Samozrejme nerátajú, že by náš tým v prípade víťazstva zaváhal a stratil body povedzme v stretnutí s Rakúskom či s ďalšími súpermi, ktorí ho ešte v nasledujúcom programe v skupine čakajú. Američania po prehre s Kanadou majú otázku ďalšieho vývoja hokejového turnaja v skupine B, do ktorej spolu patríme jednoznačnú. Potrebujú získať body, samozrejme nie za každú cenu, treba ich pochváliť. Do terajšieho priebehu stretnutia volili predovšetkým ten športový spôsob boja a to je tá správna cesta. Sú to hokejisti, ktorí sú pozbieraní predovšetkým z univerzitných celkov, aj keď v svojom strede majú už skúsených harcovníkov, akými sú napríklad Harrington a Huerkota. Kýhosov útok, ktorému vypršal na hracej ploche. Černík.
prvý gól v dnešnom zápase bude mimoriadne dôležité. Z hľadiska psychickej stránky aj z hľadiska úbytku fyzických síl. Náš brankár Šindel zatiaľ chytá veľmi spoľahlivo. Černík. Hrá sa vo vysokom tempe, zásluhou oboch kolektívov. Otvorený spôsob boja. Američania trochu častejšie a odvážnejšie forčekujú ako naši hráči. Vysúvajú sa až na našu modrú čiaru. Zatiaľ stačíme kontrolovať a verme, že postupom času sa presadíme i v súperovej útočnej, v súperovej obranej tretine mála. Američania vyhadzujú aspoň do stredného pásma. Teraz zakladáme my útok. Nedarí sa nám rozvíjať kombinačnú hru, ktorá je pre náš tým najtypickejšia. Benák. No a budeme hrať. Oslabený od ďalšieho nášho hráča v 13. minúte úvodnej tretiny posiela rozhodca Olson na trestnú lavicu nášho krídelníka Korbelu za hákovanie. Tu je vylúčený československý útočník. Hrali sme najskôr my presilovku, nepresadili sme sa, potom si to vyskúšal náš súper, ktorý jeho tréner Verro posiela pochopiteľne čerstvé sily, no a teraz sme dali Američanom znovu príležitosť. Ale treba priznať, že náš súper hrá stále vo vysokom tempe s veľkým nasadením. Osobné súboje sú, dalo by sa povedať, určitým meradlom výkonnosti. Zatiaľ sa presadzujú viac Američania, čo neznamená, že bude rozhodujúce dnešný vývoj. Pozor, obrovská príležitosť, do ktorej sa dostal bezprostredne pred našim brankárom Scott Fusco. Našťastie Šindel bol dokonale skoncentrovaný. To bolo nepríjemné. A veľká príležitosť využitá. To, čo sa nepodarilo Američanom, podarilo sa nám. Dávame prvý gól. Igor Liba bez prípravy, pohotovo, okamžite vystrelí. Pozrite sa na tú nádhernú akciu. Nezištná prihrávka, nekrytý Liba, triapa pravý dolný roh bránky nášho súpera. Vedieme pri vlastnom oslabení, dávame gól. To je veľmi sympatické. Určite máte v tejto chvíli doma veľmi zlý obraz. My máme ešte horší výhľad, pretože v hale v podstate zhaslo okrem bezpečnostného osvetlenia všetko svetlo. Dívame sa na opakovanú situáciu asi zo záznamu, preto máte dobrý obraz. A ak bude prestrih do reálneho pohľadu v tejto chvíli, v hale svetlo nesvieti. Takže Československo, Spojené štáty americké, v 13. minúte 1-0, autorom nášho gólu pri našom oslabení vo chvíli, keď na trestnej lavici sedel vylúčený Korbela, sme dali náš vedúci gól. To je príjemné a budeme si musieť chvíľu počkať, než sa všetko dá v tejto hale do poriadku. Vývoj hokejového turnaja na sarajevských olympijských hrách má svoje osobitosti, ktoré, tak povediac, predurčujú taktiku všetkých mustiev, ktoré ašpirujú na medaily. V našej sa Chalupa a Benák. Pokračuje sa v hre. 13. minúta úvodnej tretiny. Šťastie nepresnosť v rozohrávke súpera. Liba ide za pukom a bol zrazený obrancom Hiršom, obrovitým chlapom, nedovolené bránenie. Odpískal rozhodca Doug Olson. Je po našom oslabení, respektíve po presilovke nášho súpera, pretože obranca Spojených štátov amerických Thomas Hirsch, 21-ročný hráč, ktorý štartoval už na majstrovstvách sveta v Helsinkách pred 2 rokmi a dobre ho odtiaľ poznáme, sa previnil týmto zákrokom, ktorý sme pred chvíľou videli. Tu je takmer 2-metrový, teda nie 210 cm vysoký, ako ste mohli v niektorých novinách čítať, pretože to by bolo obdivuhodné, aby sa tak vysoký chlap pohyboval s takou ľahkosťou a s takou vehemenciou na korčuliach.
ako to dokáže Tomáš Hirš, teda 4 proti 4, stále ešte 13. minúta úvodnej tretiny. Vedieme nad Spojenými štátmi americkými 1-0. Dávame v strednom pásme Horžava. Už to bolo postavenie mimo hry. Sledovať sa bude v blízkosti modrej čiary Spojených štátov amerických. Máme na hracej ploche v obrane Horžavu s Kadlecom, v útoku kapitána nášho celku Černíka, ktorý sa postavil na poli a spolu s ním je tam Jiří Lála. Americký tlak neutícha, sú stále psychicky na výške. John Harrington, Chelios, ale tomu berieme puk. Po 30 sekúnd sa Korbela vráti na hraciu plochu a začne sa naša presilovka. Výborná prihrávka, Kadlec, Horžava. Strely tvrdé, ale brankára Spojených štátov Berenda neprekvapili. Bleskový protiútok, všetko vyriešil Jaromír Šindel, v súčasnosti hráč Dukly Jihlava, ktorého lepšie poznáme z Vítkovíc, z jeho materského ligového oddielu. David Harold Jensen si sadol na striedačku a tréner Spojených štátov Lou Vero poslal čerstvé sily rovnako ako naši tréneri Richter, Hrdina, Uvíra a Svoboda. To je naša štvorica. Už je Korbela na hracej ploche, sme v plnom počte, začala sa naša presilovka, máme na ňu ešte 35 sekúnd. 15. minúta úvodnej tretiny, vedieme nad Spojenými štátmi americkými v sarajevskej hale Zetra 1-0. Náš gól dal v 13. minúte Igor Liba. Hrdina. Pozor na toto nedorozumenie, obrovská chyba, obrovská príležitosť, ktorú využíva Mark Campbell. Ojoj. Nemožno sa čudovať hráčom Spojených štátov amerických, ktorí sa takto tešia z vyrovnávajúceho gólu. Pozrime sa ešte raz. Prihrali sme si, ale tam, kde nikto z našich nebol. A Mark Campbell, 23-ročný hráč celku Spojených štátov amerických, hráč univerzity v Loveli, už nemohol prakticky nič iné urobiť, ako dať Šindelovi gól. Takže zaznamenajme to, čo sme zaznamenali pred 2 minútami, že Spojené štáty americké pri vlastnom oslabení nám dali vyrovnávajúci gól. Na chyby 1-1, na góly 1-1. Kocky sú hodené ďalej. Na jednu i na druhú stranu rovnako. 15. minúta. Už sú Američania v plnom počte. Salter. Nedarí sa nám vyhodí puť z nášho obranného pásma. Salter ostal zranený v rohu klziska. Kamery sa dívajú tam, kde je puk. Verme, že zranenie nášho krídelníka nie je vážne. Odišiel sám na striedačku. Zakázané uvoľnenie nášho súpera a my môžeme sformovať našu obrannú i útočnú lajnu. 16. minúta úvodnej tretiny. Československo, Spojené štáty americké 1-1. Vyrovnávajúci gól pochopiteľne nášho súpera náležite povzbudil.
Slovákov útok. V obrane je dvojica Kablec a Hořava. A budeme musieť eliminovať útočnú aktivitu nášho súpera. A nie len útočnú aktivitu, ale musíme čeliť aj veľmi tvrdým osobným súbojom. Tak Olson to len sleduje z úctyhodnej vzdialenosti. Musíme predovšetkým našu chytrosť a náš kombinačný vtip použiť v týchto fázach vývoja zápasu. Nemôžeme sa uchyľovať oplácaniu, pretože každé vylúčenie by mohlo oslabiť veľmi nepríjemne náš kolektív. Zakázané uvoľnenie Američanov, bude sa vhadzovať pred ich bránou a to je pre nás dobré. Začala sa 17. minúta prvej tretiny. Tu je naša striedačka. Ten istý pohľad. Na druhú stranu Černík, Lála, Kýhos, Svoboda, Uvíra. Lála. Lafonteenov útok proti našej formácii. Kýhos. A tento raz budeme hrať my presilovku, pretože náš stredný útočník bol skutočne hákovaný už v gólovej pozícii. Nebyť Pavlu, ktorého sa dopustil obranca Harold Jensen. Hrali by sme pravdepodobne od 17. minúty zo skóre o 1 gól v náš prospech. Takže v 17. minúte prvej tretiny Harold Jensen, dvojminútový trest. Tam má Dčko, to je David, ale obaja Jensenovci sa volajú David. Majú ešte druhé krstné mená, jeden je Adam, druhý Harold a toto je Harold Jensen, ktorý favloval nášho Kýzhosa, ktorý je už pripravený na puli. Hráme presilovku. 17. minúta prvej tretiny. Jensen a Campbell. Strelec toho vyrovnávajúceho gólu. Svoboda ide za pukom, ktorý vyhodil náš súper čo najďalej od svojej brány. Černík. Opäť Svoboda. Lála. Osobné súboje, najmä v blízkosti mantinelu, sú Američania nekompromisní. Dávajú najavo, že sú odchovancami hokejovej školy, pre ktorú je sila tou najtypickejšou vlastnosťou. Uvíra. Proti nemu Harrington a Američania oslabení o jednoho hráča sú hostiami v našom obrannom pásme trochu dlho. Teraz rýchly protiútok. Dobrá prihrávka, Rusnák. Jej! Ľavá žrtka brány Marka Berenda zachránila Američanov od pohromy. Ešte príležitosť, Rusnák. Vystrel Darius. Gól! Darius nevystrelil, neposlúchol a to je to správne. Prihral, pozrite sa, tam dolu v tom klbku je strelec nášho gólu Vinco Lukáč. Pri ďalšom vlastnom oslabení v prvej tretine dávame náš druhý gól. Vedieme nad Spojenými štátmi americkými v 18. minúte 2-1. Nie pri vlastnom oslabení, ale pri presilovke. Prepáčte. V tom návale radosti sa človekovi trošku nepletie jazyk, ale hrnie na hlavu. Radosť z úspechu našich chlapcov, radosť, ktorá nasledovala po skutočne veľkom tlaku a po nezištnej prihrávke Dariusa Rusnáka na hokejku Vinca Lukáča. Vedieme nad Spojenými štátmi americkými 2-1 v 18. minúte, už pomaly v 19. Bolo by dobré, keby sme odchádzali do kabín, vlastne len symbolicky do kabín, do začiatku druhej tretiny s týmto náskokom. Každý gól má nesmiernu hodnotu a je
správne, že sa naši chlapci pokúšajú čo najčastejšie hrať pred súperovým brankárom. Pozor na Geja, ktorý si nevie udržať nervy na úzde. Americkí chlapci sú väčšinou hráči univerzitných celkov. Ich priemerný vek je okolo 23 rokov. Avšak, tak ako to býva v tejto krajine zvykom, jeden z nich čaká na príležitosť, ktorá sa núka pre hokejistu ako životná cesta. A tak sa chce presadiť predovšetkým na veľkom medzinárodnom podujatí a olympijský hokejový turnaj je takouto príležitosťou. Vašek bojuje za súperovou bránou. Korbela. Znovu Korbela. Čelios aspoň modrej Hořava. Hirš pritisnutý na mantinel, na čo nie je často zvyknutý. Forčekujeme a ani súper nevie rozohrať puk z vlastného obranného pásma, tak ako by chcel. Jensen. Korbela. Príliš prudko na Pašeka, ktorý nespracoval. Začala sa posledná minúta prvej tretiny. Vedieme nad Spojenými štátmi americkými 2-1. Postavenie mimo hry, previnil sa náš súper. 56 sekúnd sa bude hrať tento zápas ešte v prvej tretine a potom bude bezprostredne pokračovať tretina druhá. Milen na buli proti Kýhosovi. Vála. Obyšiel Harringtona. Uvíra. Okamžite treba ísť za pukom, to je to správne, prísne sledovanie puku a získavame pochopiteľne množstvo šancí. Opäť jedna veľká príležitosť pred americkým brankárom Berendom v závere prvej tretiny. Víra. Končí sa. Máme v brance Schindela, v brance Spojených států je Berend. Chelios. Calder. Američané značně přitvrdili hru a teď na to doplácejí. 2 minuty za crosscheck ukazuje Doug Olson americkému hráči, kterým by měl být obránce Chelios, ale to nebylo po tom souboji, po kterém zůstal jeden z našich chlapců. Konkrétně je to kdo? Obránce Benák, ano. Na ledě to bylo za zákrok, který byl u naší střídačky. Antonín Sochůrek odvádí Benáka z ledu a svěří ho do péče doktora Novotného, který je lékařem našeho mužstva na 14. zimních olympijských hrách v Sarajevu. Chelios na trestné lavici v první minutě druhé třetiny. Čtvrtý vyloučený americký hokejista v tomto utkání. Liba. Lukáč. Hořava. Dobře to udělal, má tam Libu, už je pozdě. Lukáč. Hořava. Lukáč. Rusnák. Gól! Darius Rusnák 3-1 za
23 sekund využíváme přesilovou hru, střílíme druhý gól v početní převaze. Podívejte se, Lukáč, Rusnák a třetí z této útočné řady, tedy její vedoucí Darius Rusnák, mezi nohy brankáře Berenda 3-1. Dále ještě první minuta druhé třetiny. Martina. Uvíra. Pozor na Fuska. Čelios, Fusko. Už Růžička. Skot, Fusko. Dobře, Šindel. Richter. Růžička. Offside. Pozdě odpískaný, ale přece. Druhá minuta druhé třetiny. Československo, Spojené státy 3-1. Máme na ledě Kýhosovu útočnou formaci, v obraně je dvojice Chalupa Hořava, to znamená, že Benák zatím do hry nezasahuje. Američané mají v obraně pár Prejty, Harold Jensen, v útoku je řada, kterou vede Milen. Jensen. Dobrá přihrávka před branku Kýhos. Olson hru přerušuje. Začala třetí minuta druhé třetiny. Československo, Spojené státy 3-1. Jiří Lála, hráč, který se pomalu dostával do formy v letošní sezóně, ale v závěrečné části ligové soutěže v prosinci už šlapal, jak se říká, na plné obrátky a měl dobrou formu i v přípravných zápasech s Finskem a Švédskem. Věřme tomu, že si střelný prach ponechal i na olympijský turnaj. Paškova střela. Eden Jensen. Znovu on. A další přerušení. Díváme se na křídelníka mužstva Spojených států Edvarda Olčika, nejmladšího hráče amerického výběru, je mu teprve 17 let. Let. Názovat se bude v našem obraném pásmu. Malá kontraverze. Paše Olčik. Obejde se to bez vyučování. Benák to zkouší na ledě, zatím bez přilby. Gesto na adresu trenéru, půjde to. Uvidíme. Bylo by to škoda, kdybychom ztratili obránce, protože, jak víme, v našem výběru je jenom 6 obránců a museli bychom v dalším zápase, jak se říká, točit buď 5 obránců, a nebo by musel přijít na řadu jeden z útočníků, který by hrál v obraně. Pro tento případ se uvažuje buď s Rusnákem nebo s Libou, no ale už by to bylo narušení koncepce a strategie hry našeho mužstva.
Teď máme v obraně Jihlavský, Pár, Chalupa, Svoboda. Lafontaine, už byla hra přerušena. Rozhodčí Olson opravil výrok čárových rozhodčích, proto se bude vhazovat ve středovém kruhu. Benák je na ledové ploše při lbě, takže všechno v pořádku a to je dobře. Končí 3. minuta, druhé třetiny vedeme nad Spojenými státy 3-1. Kampl, ale už Liba. Přímě řečeno, na tento útok jsme hodně spoléhali, protože je nejsehranější formací v našem kolektivu. Kampl, Hirsch, Chelios, zakázané uvolnění. Naši turisté se nechávají slyšet, dejte chlapci gól, tam je trenérská dvojice Pukač Neveselý, Růžička a Kotfusko vybojovali v hazování. Průběžná zpráva z haly Skenderia, jestli si dobře zaslechli, Švédsko-Jugoslávie 6-0, což by odpovídalo, protože po 2 třetinách to bylo 5-0. Berend likvidoval Hrdinovu střelu, naši se posunuli do útočného pásma. Hořava. Mark Fusko, po něm Scott Fusko. Juxtet už ne, protože rozhodčí Olson vylučuje jeho signalizace podražení a na trestnou lavici bude náš křídelní útočník Hrdina. Za tento zákrok, no upřímně řečeno, bylo to spíše nezaviněné zavadění o soupeře v plné rychlosti. No, říkáme, že se máme vždy sportovně podřídit rozhodnutí rozhodčího. Udělejme to i teď, v 5. minutě druhé třetiny. Musíme se neustále kontrolovat, protože je to nezvyklé tuto dobu říkat teprve 5. minuta druhé třetiny. Tak tedy v 5. minutě druhé třetiny vedeme 3-1, ale bráníme se přesilovce soupeře. Chelios, Hirsch, Olčík, Hirsch, Lafontaine, stále střední útočník je tam Jensen před brankou, ale už jsme vytlačili Američany do rohu kluziště. Jensen, Hirschova střela. Ještě jednou Adam Jensen, ale už tam byl i náš Jiří Lála, hra je přerušena, minutu a 13 sekund bude ještě Hrdina na trestné lavici. Hrdina je naším třetím vyloučeným hráčem. Jsou to první 2 minuty na olympijském turnaji. Končí 5. minuta druhé třetiny. Československo, Spojené státy 3-1. Hledišti hodně československých vlajek.
máme šanci ve 4 dopředu. Korbelova střela. To už v řadách diváků. Chalupa vystřelil. Benák. Mark Fusko. Rok. Halder. Dobře vypálil, to je hráč, který umí udržet kotouč na své holi a obejít soupeře. Gay. Ještě 25 sekund budeme hrát v oslabení a držíme kotouč. Lípa. Brok. Hrdina na ledě, ubránili jsme se a můžeme jít v plné síle do útoku. Kadlec, jeho v poslední době typický výlet a zlobí se na Olsona, protože dostal sekiru, jak říkají hokejisté, soupeř ho sekl po zápěstí. Kotfusko, Verkota, Hirsch, to je tvrdý střelec od modré. Kotfusko, Čelios. A raději vyhoďme. To byl Čeliosův crosscheck. A americký hokejista si půjde odpočinout na 2 minuty za nedovolenou hru loktem, jak rozhodl rozhodčí Olson. 7. minuta druhé třetiny za stavu 3-1 v náš prospěch budeme hrát přesilovou hru. Čelios dnes po druhé dostal 2 minuty, přitom jeho prvním vyloučení Rusnák zvýšil na 3-1. Přesilovku jsme začali s Růžičkou, útočnou formací. V obraně pár Svoboda Uvíra, pozor na Harringtona, který je spolu s Verkotou, který je na ledě také v americké sestavě v tuto chvíli nejzkušenějším hráčem. Individuálně akce hrdiny. Svoboda, Richter. 2 Američané u něho, hra je přerušena. 7:25 odehráno z druhé třetiny. Utkání často přerušované. Ještě minutu a 28 sekund bude vyloučený americký obránce Čelios, na kterého se díváme na trestné lavici. Benák, Chalupa, Černík, Kotouč mimo kluziště. Kapitán František Černík. Chalupa, Černík, Kýhot, Lála a bude se vylučovat. 2 minuty za podražení dostane náš střední útočník Kýhot. Podíváme se ještě jednou. Lála má kotouč, tam je Kýhotův přestupek proti pravidlům a v zápětí Brok našeho hráče napadl
Tak, Kýhos teď odešel na trestnou lavici a odešel tam také s největší pravděpodobností Brock. Američané jsou na ledě 4, takže Brock by dostal za ten zákrok. Ne, tak ne. Zůstal tam jenom Chelios, takže postiženým jenom náš hráč. Pozor na soupeře. Samson úřaduje v našem obraném pásmu. Do návratu Cheliose 15 sekund. Do návratu Kýhose v tuto chvíli minuta. Hirsch, Schindel. V tuto chvíli mužstvo Spojených států v plném počtu, zatímco naši budou ještě 54 sekund oslabeni o vyloučeného Kýhose. A rozhodčí Olson nesahá k trestu za tu šarvátku v rohu kluziště. 9. minuta končí v druhé třetině, vedeme nad Spojenými státy 3-1. Přichází Chalupa s Benákem do obrany, do útoku Calder s Hrdinou. Naši hráči opravují Schindelovi výstroj, povolený řemínek na chrániči. Tady je ten souboj v rohu kluziště. Aha, tam brusle jednoho z našich hráčů zasáhla útočníka Jensena, který se okamžitě snažil atakovat Korbelu. Byli tam ještě další hráči Spojených států. Pohled na kluziště, 5 hráčů v bílém, 4 v červeném, tedy přesilovka Spojených států. A naši Taldrem, ale do středního pásma, Chelios. Znovu tento obránce. No, nebezpečná střela Hirsch. Chelios. Chalupa. Hirsch. Už jenom 10 sekund našeho oslabení. Velmi dobře Calder. Už je po přesilovce Spojených států Kýhos na ledě. Lafontaine a Hořava. Ještě nebezpečí trvá. A i Freity. Po něm Harold Jensen. Adam Jensen. Ještě Lafontaine. Černík. Adam Jensen. Šlála. Podfusko. Přihrávku. Přes 2 signalizují čárový rozhodčí. To už nám běží 11. minuta druhé třetiny. Československo, Spojené státy 3-1.
Polovicu náročného zápasu majú naši chlapci za sebou. Trenérska dvojica doktor Pukač a Stanislav Neveselý. Aj keď vedieme 3-1, nie je pochopiteľne ešte s vývojom zápasu spokojná, pretože súper má stále dostatok síl na otvorený a veľmi aktívny spôsob boja. Miestami niektoré súboje sú na hraniciach únosnosti, ale Doug Olson pripúšťa tvrdú hru, takže si nemôžeme na nič sťažovať, musíme bojovať, musíme dokázať, že československý hokej má v sebe všetky prvky moderného prístupu k tejto hre a že naši chlapci cestu za vytúženým úspechom nemienia dostať lacno do lona, chcú si ju čestne na športovom poli vybojovať. Pokračujeme v útoku. Richter zhodený nedovoleným zákrokom brániaceho Marka Fuska na ľadovú plochu a budeme hrať ďalšiu presilovú hru. 12. minúta druhej tretiny. Pozrime sa ešte raz na zákrok obráncu Spojených štátov amerických, ktorý už sedí na trestnej lavici. 23-ročný Mark Fusko, hráč Harvardskej univerzity, jeden z najmenších hráčov v tomto kolektíve. Ale vidíte, čo si napokon nie o veľa centimetrov navyššieho Richtra dovolil. Dôležité je, že hráme presilovku a súper bude musieť k tomu čeliť našej aktivite. Ten záber, ktorý sme videli, je, hádam, tým najlepším vyjadrením športovej myšlienky týchto stretnutí, pretože náš doktor Novotný ošetroval jedného zo zranených hráčov v celku Spojených štátov amerických v priestore medzi striedačkami. Americký brankár Berend pridržal puk a budeme pokračovať v presilovke v obrannom pásme nášho súpera. Američania zachytili tvrdú strelu Hořavovú a okamžite vyrazil do protiútoku, ale príliš osamotený Mark Campbell, strelec doteraz jediného gólu v našej sieti. Naša odpoveď Lukáč. Pekná strela pre Vinca, typická a dobrý zákrok brankára Spojených štátov amerických. Striedajú oba kolektívy. Hráme stále presilovku. A sme v obrannom pásme nášho súpera. Na ľade je útok, ktorý vedie Dušan Pašek. V obrane Benák s Kalupom. Zaldr. Podarilo vyhodiť puk pre Harrington. Pašek krúžil v polovici stredného pásma, čakal na prihrávku, nevyšla. Zaldr. Nie najčistejšie zastavený pri prechode modrej čiary, skúšame to znova. Berend. Verkota. Brok. Aspoň takto sa náš súper oslobodzuje. Sekundy z trestu. Vylúčeného Marka Fuska ubiehajú.
Američania sa bránia úspešne necelých 10 sekúnd do konca našej presilovky. Lála. Černík. Už je náš súper v plnom počte. Mark Kucko sa zapája do hry. 14. minúta druhej tretiny, vedieme nad Spojenými štátmi americkými 3-1. Zakázané uvoľnenie.